Poprosíme Libora Duška, který to má s významnými osobnostmi 20. století docela zmáknuté a píše o tom dlouho, aby nám udělal pokus vtlačit Emericha Ratha do krabičky od sardinek z vící 5 minut. Nebo 6, 7. Tak se o to pokusme. To je opravdu šibeniční záležitost. 5 minut je rozsah několika málo souvětí. Já se pokusím, možná, když jsme začali tím filmem, tak obloukem určitě o tom dál bude řeč. Synové hor, Čeňka Duby, 1956. Tam se poprvé nějak veřejně, pro lidi, kteří dneska možná pamatujou, nicméně je spjatý s tím tragickým závodem roku 1913, o kterém taky bude pojednávat závod, ale Emerich Rath, prosím pěkně, přátelé, nebyl pouze lyžař. To byl opravdu člověk, velmi košatá osobnost. Nejenom co se týče světa sportu, ale i řekněme trampingu a i určitýho intelektuálního přesahu, který v sobě v nějaký době víc, v nějaký době míň, u nějakých sportovců víc, nějakých sportovců míň nese. A hlavně se taky narodil do takový zjitřený možná doby. On byl rodák z Prahy, roku 1883 se tam narodil. Poprvé už na těch lyžích jezdil o 10 let později v Broumově, kam se jako 4letý chlapec odstěhoval. On se narodil do německé rodiny, dlužno poznamenat, to je velice důležitý, mezi vlastně pražský Němce, ale od malička mluvil zároveň i česky. Postupem času se z něj stal polyglot, který plně hovořil 7 jazyky, a což má taky velký význam pro jeho kariéru. A od malička lnul ke sportu, už od svých se uvádí 6-7 let, ještě před těma lyžema byl výborný bruslař, to bylo tenkrát důležitý taky, tady ho máme na bruslích, už tady jako staršího pána. A když zůstaneme u toho sportu v těch 5 minutách, tak on dělal na vrcholové úrovni 15 sportů. Na vrcholové úrovni a dalších, na další, řekněme, na nějaký hobby úrovni, dneska bychom řekli tak, určitě i několik víc. A jeho portfolio sportů bylo z dnešního pohledu nepochopitelný, protože počínaje atletikou, celou škálu, od lehký přes nějakou střední až po těžkou atletiku, tak to zahrnovalo třeba i box, ale on byl výborný maratonec, i běžec na krátké tratě, vynikající veslář, lyžař, instruktor lyžování a další, když pominu zimu, tak box jsem zmiňoval, dokonce mistr Německa v české váze, díky Péťo, a samozřejmě byl taky vynikající chodec. V tom vlastně prakticky asi by se dalo říct, že měl ty největší úspěchy. On byl ve své době držitel několika světových rekordů, účastnil se 3 olympiád, jestli se nepletu, aktivně, a potom i jako divák dalších olympiád, například v 24. do Paříže ujel na kajaku 360 kilometrů a pak se díval na olympiádu, takže kajak, další záležitost, kde byl velmi silný. A jeho ta fotka, to je z období první světové války, když dělal instruktora lyžování v Alpách. Tady vpravo mu je 2,40 a ještě škrabal na bednu ve skoku, jo? To je Bischofshofen. Ten majsterschaft Bischofshofen, pardon. To je později, ale dál. Potom i vidíte takovýhle nějaký kuriozní sport, jak má ty lyže, možná Leonardo z Vinci už s tím letím přišel. A vidíte, takže a to bych taky zapomněl, to jsem přeskočil ty kolektivní sporty, hokej, fotbal. On se potom zase přesunul zpátky do Prahy, protože studoval u Rota, to byl tehdejší nejvýznamnější asi železář, nebo jak se tomu říká, když má někdo železářství, obchodník s železářstvím. Mimochodem, docela zase tam je zajímavá konotace s českou kulturou, že jo? Johanka Rotová, Karolina Světlá a tak dále. Takže on měl blízko i k těmhletěm kulturním záležitostem.
jak jsem říkal, byl polyglot a byl to ten klasický příklad toho českého Němce, takže prostě, když pak došlo v tom 20. století na různý společensko-politicko-historický etapy, takže on od Čechů to schytával za to, že to je Němec, od Němců za to, že to je Čech a tak dále. O tom určitě ještě bude řeč, ale on právě jako osvícený člověk a člověk inteligentní a určitě hodně tolerantní a který měl pocit a potřebu nějakým způsobem tyhle svoje vlastnosti i předávat nenásilně mezi ostatní a šířit nějakou vlastně kulturní osvětu a toleranci, tak se potom to občas obracelo proti němu. I třeba za války schovával Žida právě v tom železářství, potom i sportovní potřeba, to je další věc. K čemu jsme ještě v těch 6 minutách, ještě minutku. Ještě to lezení ještě. No, kor lezení se vrátím, to je taková špička ledovce taky na toho Žabáka, že jo, ta trojka v Šárce, v Šáreckém údolí. Ale on to všechno zhodnotil, tuhletu svoji kulturně organizační a sportovní zázemí a samozřejmě určitě u toho Rota se něco naučil, se vystrojil, vyučil nějakým zámečníkem, tuším, nebo jak se to tenkrát jmenovalo, a on si vemte, že všechny ty sporty, co dělal vrcholově i koníčkem, tak on je znal teoreticky, znal tu historii, znal to i prakticky po té stránce, po té výzbroji a výstroji těch sportů, takže si už v roce 1923 odevřel jako pobočku toho Rota nějakou sportovní sekci a v roce 29 se potom osamostatnil. Z toho pochází tenhle ten Dům služby sportu Emerich Rath a spol., když už tam po těch 6 letech měl na to kapitál i nějaký asi určitě materiální i ten ideovej, že to mohl být sám. On byl opravdu schopný ke všem těm sportům poradit, udělat servis k lyžím, ke kajakům, ke kánojům, k bruslím, k hokejkám, já nevím, všem těmhle těm sportům, co jsme říkali, u hodu diskem, třeba taky mimochodem disko, nějaký rekordy hodu disku a koulí taky ve svý čase. Takže ho přirovnávali třeba k 10 bojaři, i když to není úplně to správné přirovnání. Protože ještě další věc, která může někomu se zdát třeba lehce kuriózní, měl asi 1,90 m, nebo necelý 1,90 m, vážil asi metrák, jak v kterou dobu, ale to bylo opravdu svaly, zvedal těžká břemena podle dobových těch, jo, asi nebyly nějaký sofistikovaný posilovací stroje, takže zvedal těžký břemena. A vězte nebo ne, od 16 let byl vegetarián a i ve svých nějakých dobovým článku uváděl, že maso jsme mývali stejně jen o nedělích a i tak mi nechutnalo, tak se v 16 rozhodl, že to maso vůbec jíst nebude. A třeba tam je zajímavý, když vyhrával ty armádní závody, tak se tím 50 z 30 kg zátěží. Přesně tak. 6 hodin, měl nosí 6:15. Já to tady ty tvrdý data všechny, co na mě dojde, jo, nenosím to všechno v hlavě, ale byl přesně takový závod, že se chodilo 50 km s plnou polní, nějakých 28 kg na zádech, on to dával lehce přes 6 hodin. A toho ty lampasáci si všimli a říkali si, jestli nepřejdou právě na vegetariánskou stravu i pro vojáky, že by ušetřili. To neprošlo. No, protože on byl samozřejmě jako výjimka, potvrzující pravidlo. Jo, takže tohleto veškeré ty své záležitosti zúročil i v tomhle. Samozřejmě za Hitlera to skončilo, tak to s velkou slávou už jako poměrně starší chlapík obnovil hnedka v 45. Ale teď se údaje rozcházejí, někdo píše, že 49, někdo počátkem 50. let mu to zase pochopitelně sebrali komunisti a on, už si to spočítejte, v roce 1950, mu bylo 63 let a nedostal důchod. Zase jako prostě Němec, byť teda nepodepsal, v 38. se nepřihlásil německý to, takže nejdřív ho šoupli asi na 10 měsíců do basy, no. Pak se vrátil a měl asi 370 důchodů ještě ve starých penězích, což byl důchod minimální, takže ten život se s ním nemazlil. Potom těch 10 let se tak různě potloukal, dělal nějaký brigády, tamhle něco házel uhlí, tamhle něco skládal, občas ještě, když ho nechali nějakou osvětu, nějaký přednášky, pak i po horských boudách, o tom zase určitě bude hovořit Tomáš, ten jeho příběh v roku 59 a 60 a ještě v tom roce 1959 měl velký plán jet na kole na tu olympiádu do Říma, ale komunisti mu to zavřeli. Ještě teda jsem zapomněl zmínit, nebyl to jenom sport, ale měl tam, je tady vidíte, tu, v tom indiánském převleku,
jo, takže on byl šedý vlk, náčelník, jmenoval se dobovýmu scoutingu a trampingu spíš tam, nebyl přímo nikdy organizovaný ve scoutu nebo v junáku, ale spíš v tom trampingu, woodcraft, byly tyhle různý odnože, takže v tomhle jel taky a to byla taky jeho velká, velká láska a tomu komunisti právě zakázali přímo za jako podporování nějaký americký, za amerikanismus a takovýhle záležitosti, že, protože... A za to odsoudili tam tenkrát. Za to dostal. Existoval za to dostal tenkrát paradoxně paradox propagace amerického způsobu života a za to on šel na rok do kriminálu. A bylo to kvůli tomu, že kromě těch sportovních věcí vlastně on prodávali věci pro ten jako tramping který byl jako braný jako americký a plus se zajímal o to indiánství a měl tam nějaký čelenky a takovéhle věci, tak dostal rok ve svatým Jánu. Byl. A teda pak trošku nešťastně skončil. V tom v 60. roce ho dali do domova důchodců někde u Benešova. Ne, tam byl až potom. Oni ho dali do jiného, někde u Benešova. Tam se mu nelíbilo, tak si ho vzal jeho bratranec zase zpátky do rodného Broumova. Bratranec se uvádí. Jo, to je údajně bratranec. Jo. Já jsem vždycky četl. Jsem četl bratr. Jo, Aleš psal, že bratranec nevím. Každý se tam měl. A spolu se poškorpili. Velmi brzo a on nějaký, zase jsou o tom legendy, jak se tam léta koupal v kašně. Ono celý to, když byl na té ulici, tak to trvalo 2-3 měsíce. Nicméně se zase uvádí, že to byl první socialistický bezdomovec v roce 62, ale prostě nějaký to léto 62 strávil tam někde v tom parčíku broumovským, koupal se v kašně, jestli teda, protože se pohádal s tím bratrem nebo bratrancem, uvidíme. A tak si ho potom zase všimli a dali ho do toho Stárkova a tam bohužel jako už to s ním bylo špatný, tak ho odvezli do broumovské nemocnice a tam 21. prosince 1962 byla mrtvice. Zemřel. Mrtvice. Jo, tak já se omlouvám, jestli jsem trošku přesáhl, že to bylo mírně neuspořádaný, protože tohle opravdu si rád, kdybyste mě na to dal půl hodiny, tak jedu postupně po rokách, po etapách a postupně jedu ty sporty, ale tohle bylo děsivý. A jenom ještě jednu věc k té národnostní věci. On, tam je úžasný na něm to, že on jednak hrál za ty německý pražský kluby ještě za to, pak byl na olympiádě byl za Rakousko, pak taky tam někdy startoval za Německo a byl v českém národním týmu 1904 nebo 1906, prostě za tři státní celky a docházelo tam i k různým kuriozitám, ke kterým se dostaneme, tak já tam nechám to tohle. Snad to bylo srozumitelné, děkuji. Naštěstí... Když si dáte heslo Emerich Rath do Google, tak vám vyjede několik, nejenom Wikipedie, ale několik zajímavých článků. Hodně stručných, ale už za tou stručností je vidět ten život, který tak trochu znamená spoustu symbolů 20. století. A mě by zajímalo, Tomáši, jaký to je vlastně křísit člověka ze zapomnění, že kdybych se měl pokusit vás jako strémovat, když máte teda natočeno, že myslím si, že bez vás by ho znali tady Krkonošané a odborníci a znali by ho možná lidi z Krkonoš a lidi, kteří to hodně vědí, ale širší český populaci by byl neznámý dál. No, takže vy vlastně vracíte toho člověka do české historie tím filmem. No a musím říct, že teda nejtěžší je jako pro autora, protože já jsem zároveň psal ten scénář, tak je vlastně se od toho trošku oprostit, aby z toho člověk neudělal jako pomník. Jo. To si myslím, že se dost často jako děje a je to problém. Jakože já jsem se snažil, aby to byl prostě jako živej příběh jako o normálních mladých lidech, který aby bavil i mladý lidi, jako aby promluvil jako k současným lidem, aby to prostě nevypadlo jako film pro pamětníky, to se tak používá jako vlastně trošku hanlivě jako v naší branži, že točíme film pro pamětníky. A pak je ještě taká další jako lehce hanlivý přirovnání, se říká, že to je sfilmovaný heslo z Wikipedie. Jsem strašně rád, že jste to řekl. Já jsem to, si to poprvé přečetl v tomhletom rozhovoru. A když jsem to četl poprvé, tak jsem si říkal, tyjo, a co je na tom špatného? Jako? Dobře, pozor, jako dobře sfilmovaný heslo z Wikipedie, který přidá všechnu tu jako poetiku, kouzlení světlem, záběrů. No, protože to není moc jako dramatický dílo potom, no. A plus ještě tohle to je jako specifický, že o těch lidech toho vlastně moc jako nevíme, že když budete dělat třeba životopisný film o Havlovi, tak prostě budete mít jako takhle materiál. Tam prostě existují jako jeho divadelní hry, jeho projevy,
několik korespondencí, jako prostě eseje, a tam prostě tu postavu můžete nějak zkoumat. Jako co my víme o Hančovi. Jako prostě, já jsem měl v ruce jeho originální deníky, který mi zapůjčil jeho pravnuk Aleš Hanč, kde on napsal asi, ale to je třeba 6 stránek jako o sobě, jinak on si hodně opisoval básničky do těch deníků, takže jsou 3 sešity jeho deníků, ale většinou je to plný nějakých jako českých básní, jako národních, který se opisoval. Antikvář a knihkupec se ptá, který autor tam byl tak nejvíc? Jo, tak to nevím, on to tam neměl s autorem většinou. Yeah. Já myslím, že oni to tak opisovali, protože tam třeba byla jako opravdu silná ta vlastenecká myšlenka jako v těch Krkonoších. Jo? Přemýšlím, jestli tady jsou studenti technické univerzity, že třeba můžou okamžitě sbírat náměty na bakalářky, diplomky, ne-li disertace. To znamená, o Hančovi víme... O Hančovi víme málo a o Vrbatovi téměř nic. Jo, o tom Emerichovi Rátovi víme, že takhle, jak to přesně jako Libor jako popisuje, tak to zní strašně zajímavě. Mně to taky znělo jako zajímavě. A kdyby to člověk začal takhle jako vrstvit na sebe, tak jenom jako vrství to, co se dozvěděl. A tohle to mě se dlouho jako dělo, že jsem k tomu studoval hodně literatury a nějakých jako pramenů. Od pana Luštince jsem měl jako spoustu těch dobových novin. Z těch jsem hodně vycházel. Pak existuje výborná knížka, která se jmenuje Sport v království českém. Tam jsou vlastně počátky jak lyžování, tak cyklistiky a sokola a všeho, tak z toho jsem jako tak hodně čerpal. Ale v jeden moment vím, že jsem se musel tak jako zdravě jako na ty lidi vlastně jako s odpuštěním jako nasrat a říct si prostě, vy jste jako postavy a já jsem autor. A začít si s nima na té šachovnici prostě trošku jako hejbat, aby to byl jako... plnohodnotný příběh. Pak mám tam třeba jako věci, že když by to viděl historik, tak ten on v roce 1914 nastoupil za ten český tým na tom hokejovém mistrovství Evropy, což bylo v Německu a bylo to z velice prozaického důvodu, protože prostě těch Čechů přijelo málo. A oni se znali jako z Prahy, tak aby ty Češi mohli nastoupit, tak ten Rád, který původně přijel reprezentovat Německo, nebo se tam u toho odsunu náhodou, to nevím, tak prostě nastoupil za Čechy a já jsem to tam třeba dal, že se o tom baví s Hančem, což je jako o rok dřív, než se to stalo, ale to jako z filmářského, ale je to výborná zkrátka, ale je to prostě dobrá jako scéna, že se prostě se svým kamarádem českým z Krkonoš mu ukazuje fotku, jak prostě hrál jako za ně a do toho tam jako český vlastenci přemlouvají Hanče, že musí na ten závod porazit toho Němce. Takže jsou to takový jako dějiný, jako myslím si, že ten film obsahuje hodně těch jako dějiných paradoxů, jo? Včetně toho, že je tam linka toho starého Emericha Ráta, který ho hraje Oldřich Kaiser, který prostě dělá v roce 59 topiče na Fučíkových boudách, dnešních Brádlerových, ačkoliv jako v reálu to měla být luční bouda, ale tam se nedalo natáčet kvůli těm současným majitelům. Takže on tam vlastně jako popisuje tomu správci, který se ho chce zbavit, protože je to Němec. Tou dobou ještě jako byla ta protiněmecká jako, až jako hysterie, která ale zase jako nebyla nepochopitelná. Prostě to Německo vyvolalo druhou světovou jako válku, zase jako samozřejmě princip kolektivní viny je špatně. A tak, takže tam on vlastně vypravuje ten příběh, jak on zachraňoval jako toho Čecha a nikdo o tom vlastně jako neví. Takže si myslím, že ty dějinní paradoxy ten film jako obsahuje a k těm postavám, říkám, jsem se dostával docela dlouho, ale jako autor si v jeden moment musíte prostě říct, že to jsou jako postavy a že nejste jako etnolog, jako je třeba Libor, ale že jste prostě scénárista. To jsou jako dvě jako odlišní disciplíny. Já, Libore, já mám chuť vás trošku trápit. Že trápí kde kdo. Ale na druhou stranu, vy jste horolezec, prošel jste spoustu, tak vy toho hodně vydržíte. Takže ta trápící otázka číslo 2 je, když byste v nějakém krátkém časovém úseku měl dát jako portrét takového jako typického sportujícího Krkonošana, ala Hanč, Vrbata, nebo x neznámých jmen, prostě lidí, kteří už v té době jezdili na lyžích a začali vnímat, že kromě prostě svý drsný krkonošský obživy je tu i nějaký sport. Já bych udržel tu otázku, jak spíš teď, který období máte na mysli? Ono se to dost stejně tak jako s vývojem technologie. Toho závodu zhruba. Se vyvíjí i sport. A zhruba je, toho závodu. Jo, takže úplně z této, řekněme, druhé generace, protože ten sport ještě úplně v tu dobu nebyl
takovým způsobem se na něj nenahlíželo jako o 20 let pozdějc, jako o dalších 20 let pozdějc a tak dále. To můžeme pokračovat, to se všechno se vyvíjí a samozřejmě tenkrát si myslím, že to byli srdcaři jako úplně ty chlapi. Vemte si tu klasickou věc, je to až takový klišé, ale možná třeba někdo to uslyšíte poprvé dneska, ten Hanč z toho Hrabačova rodného vyjel na ty hřebeny, stal brzo ráno, jo, do rána seděl u toho, nebo seděl do rána u toho stavu, pak si dal hodinku za tím stavem, si tak podřímnul, vypil ráno to kafe, vzal si tam kus toho chleba s tvarohem do Štrozoku, vyjel těch 20 km na ten závod a na start toho závodu a tam teprve začal závodit. V oběh to, vyhrál tam nějaký Dantes nebo něco, jako co v podstatě pro něj nemělo zas až takový materiální význam, řekněme, jo, ale symbolický určitě, a lidi si ho vážili, a zase sjel těch 20 km dolů. A když si vezmete jenom tuhle tu věc, v tom, řekněme, ještě za CK Monarchie a ještě možná to fungovalo do počátku 20. let, pak se to samozřejmě začalo rapidně měnit i s přístupem vůbec jako společnosti a všeho, to zase bylo na delší povídání, tak určitě ty lidi to museli dělat v první řadě z nějaký lásky k tomu pohybu a i z lásky k tomu místu, se domnívám já teda, jo, když jsme v téhle době. A zase hodně těžko se to už, to Tomáš na to narážel, hodně těžko se tohleto nějakým způsobem dokládá na takzvaných tvrdých faktech, protože ty lidi si to, tohleto si do deníčku nepsali. To je krásný příběh třeba, že oni si tam psali vlastenecký básničky a bylo jim to jedno, jestli to napsal Svatopluk Čech, nebo jestli tu básničku napsal Neruda. Mácha, jo, tam asi byl. Tak toho, tam měl Máchu. Zrovna mimochodem tady Karla Ignáce Máchu, vlastence dvojího jazyka, ten tak ten už tolik populární nebyl, jo, v tom, mezi nimi si myslím. Oni měli spíš tam, tam měl, jo, ale je nahnutý jako, jo, ale oni si to prostě nezapisovali tyhle ty věci, nebo o tom neměli pocit, že to bude asi dějiny zajímat, nebo neměli v sobě tu systematiku, prostě to brali jako přirozenou věc, oni to nějaký jako koníček, pro ně oni žili tenkrát těma, jestli něco jim přišlo důležitý, tak ty třeba národní ideály a to je... Tak a teď jste mě skvěle... Ale kdybychom se bavili už třeba, já nevím, už třeba v 30. letech, tak zase už to s tím sportem bylo jinak, jo? Protože tam už to byla rivalita a nějakým způsobem trénovali. Vemte si, tyhle lidi prakticky vůbec netrénovali. Oni ani nedělali to, čemu se dá dělat systematická cílená příprava. Oni na těch horách žili a on si prostě neřekl, já každý ráno si vyběhnu tohle tamhle. Jo? Ale to nikdo nedělal. On neměl trenéra ani... Jo, ten přístup k tomu sportu se... Ale zároveň, já, když jsem to zkoumal, tak jsme jako došli k tomu, že jako Hanč, jako Hanč byl určitě jako velice inteligentní člověk, že na to, že to byl prostě jako zedník a chudej tkalec, tak zaprý měl jako opravdu krásnou češtinu. Měl jako krásný písmo, bylo tam vidět, že prostě to vlastenectví se tenkrát bralo, že to je prostě jako práce. Dneska jako vlastenectví je někde se jako ožrat a rozbít někomu hubu, tenkrát to bylo prostě třeba jako naskoušet ochotnický představení, nebo napsat tu básničku, nebo jako něco. Že ty lidi k tomu měli jako úplně jiný vztah. A doložený třeba je, že Hanč vyhrával i jako rychlostní závody, nejenom ty jako dlouhý, ale běhal i takový ty desítky a pětky. A tam kolikrát, jako, a to i je nějak doložený, že on opravdu třeba šel 20 km na start, odjel desítku, tu vyhrál a jel 20 km domů. Takže on prostě za ten den najel 50, ale z toho 10 byl ten závod. Pak další zajímavá věc, když jsem se do toho ponořoval, tak byla, že jsem hodně čet i takových těch vzpomínek lidí, kteří začali jezdit jako z Prahy na ty lyže, což bylo docela vlastně jako ruku v ruce s těma krkonošákama nebo místníma jako lidma. Tak opravdu přes toho wrestlera Ořovskýho a i Jan Buchár jako zajížděl hodně do Prahy a zval lidi, aby se přijeli podívat prostě jako na ně do hor a že i Češi mají své hory. Čímž ty Krkonoše byly jako zvláštní, protože tam bylo dost toho českýho živlu, na rozdíl třeba od některých, já jezdím k kamarádovi na chalupu do Lužických hor a tam to bylo fakt čistě německý, jo. Tam byla prostě jedna, dvě rodiny v té vesnici, ale prostě Jilemnice, Benecko, to byly opravdu jako města v horách, které byly jako český. A... Hledám Romana Karpaše, který znovu vydal knížku Krkonošův rok. Úžasný průlet starými Krkonošemi. Rozhodně doporučuju. A někdo z vás odborníků poznamenal, že nebýt toho, že Krkonoše byly naštěstí z půlky český, tak po tomhle by nebylo památky, protože celý to krkonošský neexistoval, by se přesunulo někam do Neugablons. A tenkrát tu dobu vlastně neexistoval jako zimní turismus, dokud nepřišly ty lyže, že existoval letní. V létě tam jako už bylo trošku to jako
jako romantika těch výletů, takže se jako do těch Krkonoš jako jezdilo koukat se na Labský vodopád a tak, ale jako v zimě to bylo prázdný a to ty lyže začaly jako měnit a Buchar opravdu jako jezdil prostě do Prahy a přednášel o tom, jak vypadají zimní Krkonoše a zval lidi, přijeďte se podívat na nás Čechy, jak žijeme v zimě v horách, jako že tam jsme. Tak a plus do toho začal ten lyžařský sport, takže to zase přes toho wrestlera Ořovskýho, což byl předseda toho pražského lyžařského klubu, jeden z prvních třech lyžařských klubů byl pražský, byl vlastně Vysocký, Jilemnický a pražský a z toho pak vzniknul svaz lyžařů v Královském českém, což se do dneška říká, že byl nejstarší lyžařský svaz na světě a wrestler Ořovský, protože to byl velice schopný jako dneska by se řeklo lobista, tak on opravdu na tom mezinárodním svazu vyloboval, že oni ten český svaz jako uznali. Což to vlastně tam máš taky trošku ahistoricky v tom filmu daný, že se to děje o 10 let se stala ta událost, ale ty tam máš, abys vystihl étos té doby, řekněme. Ne, já to tam jenom mám, že ty Němci ještě tou dobou to jako nechtějí prostě uznat, že ty prostě těm Čechům říkají, jako nemáte stát, jako nemáte co mít jako nějaký svůj jako svaz. A takže zajímavá věc třeba pro mě byla, že když jsem čet nějaký ty vzpomínky těch lidí, který vyjížděli z Prahy jako do těch Krkonoš, tak já jsem moc jako nepochopil, kde ty lidi spali. Protože tenkrát byly vlastně pracovní soboty, takže oni jako sobota jako pracovali, pak se sebrali, šli na, jako na nádraží s těma lyžema, někdy jako v jednu ráno dorazili do té Jilemnice, tam šli k hotelu u Beránka, nebo jak se to tam jako jmenovalo, tam jako tak do dvou, jako do tří poklábosili jako s Bucharem a v 5-6 ráno se šlo na ten kopec, tam jako aby tam byli na ten východ slunce, že už někde třeba na tom Žalím a prostě celý den chodili po těch hřebenech, pak úplně zničený, že jo, protože spousta na tom bylo jako poprvý, tahali ty těžký lyže, jako neuměli to ještě, tak pak úplně zničený, prostě za tmy sjeli jako dolů, šli na nějaký noční vlak a v pondělí ráno do práce. Jako jo, takže... No, to bylo, takže to zase ty byli ještě větší srdcaři, protože ty na to vždycky prezentují tak, že oni vlastně vůbec nebyli sportovci, tyhle úplně tyhle zakladatelé, jako ten Leslie Ořovský. To byl svým způsobem, spatřovali v tom určitě nějaké vlastenectví a já to tak jako vzletně nazývám, že to byl takový underground to lyžování, taková jako performance, protože... Subkultura. No, svým způsobem něco, co se rodilo, něco, co bylo novýho, protože všichni tyhle wrestlerové Ořovský jo, a Alešové, Lišcové a tady Orfáno Mutychové zároveň psali divadelní hry, psali ty básničky, taky když se podíváme na těch kroniky, tak to je úžasný, hráli ty divadelní hry. Třeba tenhle ten byl vůbec úplně jako malovali krásně, jo, tenhle se ještě převlíkal do orientálních oděvů, věřil v orfismus, to je taková zajímavá víra, že člověk si myslí, že po smrti se vtělí nějaký zvíře. Jo, a měli takovýhle prostě hodně okrajový, v úvozovkách undergroundový záliby. Takže pro ně ta motivace těch lyží bylo něco novýho, něco, proto se to tam... Já bych se zastavil. A ještě teda zároveň ty lidi z té Prahy ale byli jako bohatší, jo. To tak. Jsem taky na to kolikrát narazil. Měli jako na to trošku čas, měli na to jako vlastně lepší vybavení a jednou jsem čet vzpomínku právě z nějakého jako závodu, kde ten krkonožský, myslím, že se jmenoval Kraus, což byl vítěz první padesátky, tak on jako říkal, že pak ty prahráci se potkali v tom hotelu a že dokonce přivezli, že si budou promítat nějaký jakoby, jako film, nebo což tenkrát byl zázrak, ty živý obrázky, to ještě bylo fakt jako úplně v začátcích a on tam psal, a já jsem neměl na nocleh, tak jsem jel domů. Jo, že třeba ty Pražáci si mohli dovolit se ubytovat jako v tom hotelu v té Jilemnici, ale ty krkonožský kolikrát ten závod vyhráli, ale jako na nocleh neměli, tak jeli domů. Já mám na vás otázku, kterou asi uvodím takovým osobním zážitkem, když jsem, já z máminy strany pocházím mezi Jabloncem a Železným Brodem, Šumburg, Pěnčín, Bratříkov a dědova strana je česká a babičina česko-německá a já jsem se snažil jako pochopit ty Češi a Němci, co to je jako, protože babička měla strašně ráda němčinu a protože byla z česko-německé rodiny, taky neodsunuli. A ptal jsem se dědovi sestry z Huti v nádherné vesnici, jak to teda bylo, jak jako vy jste byli v té české části a tady v té Huti byli ty Němci, tak jak to...
No my jsme do Huti vůbec nechodili. My jsme šli jako procházkou, tam kolem Bratřikova, tam jsme se otočili. V Huti byli Němci, tam jsme nechodili. A pak jsem se ptal té babičky a ta říkala, no na tom Šumburku, tam byli Češi, tam byli Němci, to vůbec nikdo nic neřešil. Kdo je Čech, kdo je Němec. A já jsem jako ten mladý středoškolák jako měl prostě dvě svědectví od dvou příbuzných, který jsou do jisté míry jako neslučitelný, nebo jsou samozřejmě slučitelný, ale a od té doby se snažím pochopit a postavou toho Ráta jste mi k tomu strašně jako přispěli. To národní obrození a to, že a kdo se odrodíš, čepel, vem tu zrádnou hruď, jo? Jenom proto, že si začal mluvit německy, tak já sokol tě. No, tam já musím říct, že tohle to... A snažím se to pochopit i u těch krkonošáků. Já jsem se to taky snažil pochopit, no, ale musím říct, že tohle bylo vlastně při tom psaní toho scénáře, což mě opravdu trvalo nějakých jako asi, já nevím, 7 let, jo. Měl to 13 verzí ten scénář. A vlastně tady to proniknutí do těch česko-německých vztahů bylo jako strašně složitý, protože o tom vlastně neexistují jako moc svědectví. Už je to tak dávno, že pamětníky už ne, už je to taky to vyprávění přes dvě generace, takže to už je hodně jako upravený. V té literatuře je to vlastně popisovaný dost jako tendenčně, jako že tam prostě je to tak jako národní, jako až to tak jako nebylo. Profesor Jiří Rak, ten mě naved na to, ten mi jako říkal, jako hele, ono čím dál to bylo od Prahy, tím se to jako řešilo jako by míň. V té Praze oni na to měli čas v těch salonech, jako ty obrozenci, ale na těch horách a pak jsem došel vlastně k tomu, že ty lidi jako byli opravdu tak jako chudí, oni spolu museli nějakým způsobem vyjít. Jako ty spory tam jako byly, dokonce existují záznamy, že Němci jako blokovali výstavbu školy český ve Vrchlabí, jakože prostě to tam jako nechtěli a opravdu bojovali za to, aby ta škola tam nebyla. Jedna z nejdrsnějších historek, co jsem slyšel, ale myslím si, že by ojedinila, tak byla ta, že nějakýmu německému obchodníkovi, který si dal jako český nápisy před krám, aby tam chodili i Češi, tak mu vymlátili výlohu. To si myslím, ale myslím si, že tohle je opravdu jako nejvyhrocenější. To tam nebylo jako na denním pořádku, že by si lidi házeli šutry do výloh. Ale na druhou stranu našel jsem záznam z nějaký horský boudy, teď z té Hřebenovky, teď nevím, z který to bylo, ale že se tam potkali Češi a Němci a na začátku, že to bylo takový jako prostě jako vachlatý a že to skončilo zpěvem jako dvojjazyčným písní, že se jako chytli asi opilí podle mě. Jo, jako, jo, to jste myslím říkal i v tom rozhovoru. No, kolem ramena prostě zaspívali si spolu, jo, takže si myslím, že tam bylo tak... Přesně, někdo mi, to byla taky jako věta, na kterou jsem při tom psaní myslel, že mi někdo říkal, hele, on když šel člověk jako ve Vánici, a, nebo jako šel přes hřebeny chytnul Vánici, tak prostě vlez do boudy, ať byla česká nebo německá, a nikdo ho z ní nevyhodil, protože by ho poslali na smrt. Jo, takže tam já si myslím, že ta atmosféra byla taková, že tam jako prostě byly ty spory, ta myšlenka jako toho českého národa tam byla silná, ale jelikož to byl opravdu jako chudej kraj, kde ty lidi vlastně denně tak jako v vozovkách bojovali o přežití, tak prostě spolu museli nějak komunikovat. Jako do toho vlastně existovaly smíšený manželství. Ono to nikdy není tak, jako že jako losna a mažňák. Jako jo, to prostě se to různě jako mísí. Do toho se mohli skamarádit prostě český, německý dítě. Zajímavý bylo, že sice ty Češi měli jako tu národní myšlenku, ale zjistil jsem, že ty děti chodili na takzvaný handl. A to bylo, že prostě český děti se jako malí dávali na rok do německé rodiny, aby se naučili německy. Že ty Češi jako chápali, že prostě zase to dítě bez té němčiny jako nevím, jako bude dost jako omezený potom jako v těch možnostech jako života. Takže jim vtloukali tu češtinu do hlavy, aby to dítě umělo česky, ale zároveň si věděli, že to dítě musí mít německy, jinak se zříká jako spousty možností práce a jiného života. Když si můžu velmi stručně k tomu, to je to by mohlo, jako jsme tady byli do rána u těch příkladů a tohodle. Jo. Já, jedna věc je, co se píše v oficiální literatuře, jak Tomáš říkal, tam často to zavání, čím jdem dál do té doby, tak tím dál větším patosem. A hlavně je to zavádějící. Je to jako propaganda taková, nebo dneska by se řeklo fake news, nebo prostě to je to poznamenaný tím daným. Ale v podstatě, když já jsem mu zase takový průlet úplně od historie, jo. Když to vemu od Přemysla Otakara II., kdy teda, řekněme, ta česká kotlina ještě předtím byla osídlená tím slovanským živlem a na žádost českého krále jsem pozvali z určitých důvodů ten německý živel a tak dále a tak dále. Tak dá se hovořit o tom, že po vznik moderního nacionalismu
který, s kterým přišli tady nějaký Herder, GT, Schiller a tak dále, to ty lidi svým způsobem vůbec neřešili. Ty český Němci, nebo tohle, to byli Bémáci a vůbec jako nikomu nevadilo, jestli někdo mluví česky, německy, většinou to uměli dohromady a opravdu ta národnostní otázka se nehrotila. Ale samozřejmě běh událostí šel dál, velká francouzská revoluce, nějaké myšlenky osvícenství, které paradoxně v tomhle tom vedly místo ten liberalismus často ved potom k většímu vyhrocení, že ta identifikace my a oni, jo, to je národnostní sebeurčení, a teď všude byli ty křiklouni, kteří říkali takhle, takhle, takhle. Pak byli všude lidi, kterým to bylo úplně jedno pořád. Pak byli lidi, co bylo mezi. A, tak, a to dlouhý 19. století, zase by to bylo dál. Petře, ty bys o tom k tomu sám mohl být. Ještě bych chtěl poznamenat, že tady ty Němci tady se hlásili spíš jako k Rakousku. Jo? Přesně tak, že byli Rakušáci, že to byli německy hovořící krkonoští Němci. Když jsme teďka jako odborně pro Ústav historický akademie věd měli zrovna loni a loni to vyšlo před loni takovou publikaci, tak to byly sáhodlouhý debaty na tohle téma. Jo, takže, ale dobře, jsme na konci 17. století. Souvisí to taky hodně s volným časem a s prací. Já se věnuju 12 let tomuhle výzkumu antropologickému, etnologickému mezi pamětníkama, ale bohužel do této doby, o které se bavíme, už já nezasáhnu, že se to nikdo nepamatuje. Mí nejstarší pamětníci byli paní Háková 1917, pan Burda 1918 narozený. A všech se z gruntu ptám na ty česko-německé vztahy, takže já můžu hovořit až o, řekněme, druhé polovičce 20. let, jak to bylo. A to už je úplně jiná situace. To je úplně něco jiného, to už bylo po té první světové válce. Ale říkám, řekněme, než ten nacionalismus dorazil do hor, do nějakých 70. 80. let 19. století, to lidi vůbec neřešili, jim to více na ně bylo jedno. Ale pak se to hrotilo a vždycky byli nějaký buditelé a vždycky byli lidi, kterým to bylo jedno. A něčeho se chytli. Ale svým způsobem pořád se dá říkat, až do toho vlastně do konce druhé světové války, co jsem tak jako vypozoroval na základě svých skoro 300 respondentů, který jsem vyspovídal, který jsou vesměs ten ročník 1917, což řekněme 1940 a kousek, tak čím jdem vejš do hor, tak těm lidem to bylo víc a víc jedno, když to takhle zobecním trošičku. No, to je... Protože je to logický z toho důvodu. Když máme průmyslový centrum, tak tam ty lidi chodí do práce, mají nějakou organizaci, vidějí se tam denně. V práci už od těch 70. nebo spíš 80. let, 70. ještě ne, vzniká něco jako odbory. Jsou tam prostě, štěpí se to na ty socialistické frakce a tak dále. A ty lidi opravdu, zase nedělíme si iluze, oni nežili v nějakém blahobytu a tam, jako, já nechci tady říkat nějakou levičáskou propagandu, ale ono to bylo drsný. Ne, asi to tak bylo, jo. A ty lidi samozřejmě to chtěli nějak vylepšit. A samozřejmě na co brnkat, na tu nacionální strunu je to dobrý. Takže tenhle ten továrník, to je německý žid, ten nás tady zdírá a my na základě, jo, jako použili takzvaný instrument jako prostředek toho semknutí a nějakému protestu proti tomu, třeba tu etnicitu, respektive národnost. Což se hodně dělo i v těch Krkonoších, protože určitě. Spousta těch fabrik vlastně bylo Němců. Byla kousek pod tím a ty lidi z těch hor tam chodili 5 kiláků denně, 5 kiláků nahoru a to oni stávali ve 3 ráno, aby obospali ten dobytek. A tam nějaký, takže ono se tomu vůbec není čemu divit, že už tohle to dorazilo v těch, řekněme, 80. 90. letech, už to byla docela otázka, která byla propíraná. A samozřejmě na tom sportovním kolbišti se to propsalo taky. Tenhle ten nějaký nacionalismus. Byť já si osobně myslím, že tam nebyl tak tvrdý, jako třeba u toho dělnictva. Jo. Nebylo to příliš odborný nebo příliš zamotaný. Ne, já myslím, ale, že výborný. Ale do toho, jak jdeme dál, jo, prosím pěkně, ještě jsme tady v tom, ty lidi mají víc času. A teďka, když si vemete, to jsme někde v 60. 70. letech, strašně víc ty lidi se zhlukují a vzniká takzvaná ta spolková činnost. Jo. Teď z toho zbyli jenom hasiči do současnosti nepřetržitě. Ale jinak, ať to byli včelaři, evangelíci, katolíci, já nevím, tyhle ty, támhle ty zpěváci. Kdyby tady byl Jaromír Tippelt, pokud ho znáte, tak by připomněl spiritismus. Určitě, no tak spiritismus to je velký téma, na který taky často mě zvou o tom hovořit. To je vůbec zajímavý věc, mimochodem spiritisti byli právě ty, co se tyhle nacionální snahy snažili tmelit. Že spiritismus není žádná sekta, žádná duchařina, to je prostě ta cesta k tomu správnému životu a to byli v podstatě jako takový ulítlí filozofové, kteří hledali to jinde, jo, ale to zase bychom odbočili. Jo. Mimochodem, zrovna ty spiritisti, tak to je exemplární případ, který tyhle hrany toho nacionalismu cíleně obrušovali. Jo. Protože oni jako viděli dál za ten rok, že jo, prostě to tom univerzu se to někde tam vznáší, kdesi na těch
planetách, na těch obrázkách, jo, to jsme zase jde, ale to se tam propisovalo mimochodem taky. V té době byli spiritisti, největší ten boom spiritismu je v podstatě v téhle době na sklonku toho Rakousko-Uherska. I když byť to ty rakousko-uherský úředníci potírali. Takže tady máme spoustu sociálních skupin, které nějakým způsobem se vůči sobě vymezují. A vůbec ten nacionalismus tenkrát byl přirozený, ale oni se jako netrhali hlavy. Jak říkal Tomáš, že třeba nenechal by Němce tam umrznout jenom proto, že to je česká bouda, to zase jako bylo to s nějakou lidskou tváří, nebo tak, to asi špatný výraz, ale tohle se dělo. Ale to je hezký lidech, slogan, nacionalismus s lidskou tváří. V těch lidech to pořád bylo, oni to slyšeli zprava zleva. Samozřejmě některým, co ani moc do toho, taky nedělní setkání v kostele, jo. Oni mezi sebou ještě nesmíme zapomínat na tu otázku víry, jo. I mezi jako katolíci, evangelíci a do toho tyhle specifický krkonošský spiritisti. Tam ty se mezi sebou taky štengrovali. A bylo tak, že většina Němců bylo katolíci, většina Čechů evangelíci. No, ono těch Čechů taky bylo dost evangelíků, ale Němci byli skoro všichni byli katolíci. No, ale a Češi byli evangelíci, právě to Češi třeba evangelíci, ale taky hodně Čechů bylo katolíků, zvlášť na tom Jilemnicku teda. To vím, že se taky ví, že třeba Vrbata i Hanže byli jako evangelíci, no. A se potkávali v kostele někde, myslím, na Křižlice. No, to se ví, neví, je to hodně pravděpodobný, no. Ale žádný jako oficiální záznam z toho není. To je právě to, co se tak můžeme domnívat a co můžeme vyčíst z těch písmáckých knih, které popisují, to jsou vlastně takový prapůvodní etnografický prameny, když to tak řeknu, protože nic jiného nemáme, protože oni, jak říkám, ty malé dějiny je nezajímaly a psalo se o těch velkých dělenách, co císař pán, co tamhle, co hrabě Harach, ale občas se to jako objevuje tohleto, takže tohle je fakt těžký to potom psát, ale jako logicky se tohleto, že se to furt hrotilo a třeba samozřejmě ty velké dějiny zlomy, když přišel rok 1918, tak to jako co tady ty český Němci v rámci celého pohraničí, ty chtěli tady Deutschbohmen, ty se cítili naprosto šikanovaný z přirozených jako důvodů, protože oni vždycky byli o krok napřed než ty Češi, co si budeme povídat. Spoustu lidí, jako zvlášť na Jilemnicku, to neradi slyšej, ale i když si zůstaneme v těch Krkonoších, tak tady časopis Riesengebirge im Ort und Bild je založený 1881 a Buchar celonárodní českýho turistu založil až já nevím o 10 nebo 15 let později. A ty Němci měli ten svůj RGV, Riesengebirsk Freien, spolek. Klub tady českých Buchar, to byl takový ten zdravý nacionalista, který tomu šlapal na paty. A on to všechno dělal po vzoru těch Němců. Zrovna tak jako český národní obrození jsou aplikované myšlenky Herdra, Schillera, Goetheho, na to český, takhle. Opatrně, nedojděte k tělovýchově, nedojděte k těm sokolům, že kdyby tady čistě náhodou byl mezi vámi sokol a měl šavly. Dobře, no tak ale tak, když jste u sokolů, tak jako Turnenfrein, že jo, takzvaný turneři. A už je to venku. Větší, no, takže ať se to, no to byly německý sokolové, no. Že jo, tyhle. A pak se to samozřejmě bylo DT, že jo, dělnická tělovýchovná jednota. Vás, tam se to vyvizovalo zase politicky. Já vás nebude přibrzdím, protože já už... Se omlouvám, ale těch faktorů je hrozně moc, který ovlivňovali ten nacionalismus. A ten nacionalismus v úvozovkách měl hodně podob. Někdo to hodně hrotil, někomu to bylo víceméně jedno, někdo tak napůl. Takže tady se to prostě nedá kvantifikovat. Jo. A i sám, já prostě jak můžu hovořit o těch, řekněme, nebudu ani říkat 20., ale spíš 30. letech, 40., 50., tak tam je to přesně tak, že vám někdo řekne, Němci, jasně, ty byli spolu, ty tam spolu tančili, a někdo řekne, vůbec ne. Ty byli Němci, tam jsme nechodili, ty byli Češi. A bylo to v údolí vedle. Jo. Každý má tu zkušenost jinou a právě ta diverzita, ta rozrůzněnost tohohle je velice značná, takže proto to je těžký to. A mohl bych to ilustrovat na desítkách příkladů, ale na to není čas. Zůstane mu toho, že prostě v čase a prostoru je to hodně rozmanitý. Ale tyhle ty chlapi, chudáci, měli ještě jiný problém. Oni nemohli utrhnout ty lyže z té podlahy. Oni šourali těma nohama až do 50. let, si představ. No že ty olympijský vítězové jeli 15 za hodinu. Mnohem pomalejc, než běžel nějaký zátopek. Péťa by vám o tom povídat, Péťa ročník 38, narozený u brněnských Němců, máma vídeňská Němka, táta potom po válce překabátěnej Čech, takže... A oni utrpěli těžký šok, když se rozpadlo Rakousko-Uhersko. No tak. To byli nacionalisti, ale Rakousko-Uhersko. Jo. Tam to se dělali. Dobrý, necháme toho, ale je tohle těžká otázka, s kterou prostě doteďka historici řešejí a vznikají o tom. Teď se hodně se to obrací právě k těm memoárovým věcem a k těm běžným lidem, disciplína historická antropologie nebo orál historie, akorát bohužel na tuhle dobu už se opravdu není koho zeptat. No. Ale ještě tohle můžeme rozkrejt. Já od teďka bych už chtěl to pootevřít, než bych
se bál, že se bojíte, ale abyste věděli, že se můžete ptát, vstupovat nám do toho, že ten večer od teďka je dvojnásob i váš. Takže pokud máte dotaz, tak jste tu s námi. Já bych se zeptal Tomáši, na to 20. že Emerich Rath, který pro vás byl asi tou hlavní inspirací a hlavním tahounem, je jednou z mnoha zkratek, kterýma by se šlo podívat na 20. století, což je taky důvod, jo, asi k trémě. A tam se to zrcali. Já teda musím se jako přiznat, i když bych teď mohl jako víc machrovat, jak jsem to od začátku věděl, tak já jsem vlastně pro mě původní inspirací byl ten závod, jo? Že já jsem to původně plánoval, že to byl jaký horský jako napínavý survival film postavený na tom závodu, a taky vlastně ten závod jako se mi nejlíp psal, to byla věc, kterou jsem jako napsal, a od první verze se to moc neměnilo, protože na rozdíl od, jak jsem říkal, že neexistují materiály vlastně k těm postavám, a těžko se zkoumalo to, jak ty Češi a Němci žili, a že to bylo prostě údolí od údolí jako jiný, takže tam jsem to musel hrozně jako dotvářet a dlouho hledat, ale ten závod se vyšetřoval druhý den, takže tam jestli neselhali pořadatelé. Takže tam jako existují opravdu jako vlastně docela detailní záznamy, kdo kdy kam jako jel a jak na to Anči čekali a kdo kdy vyrazil ho hledat a podobně. Takže já jsem od začátku jako věděl, že tam je ta postava toho Emericha Ratha, že nebyla v těch Synech hor, takže jako je to jeden z důvodů, proč to jako udělat znova. Ale hledal jsem ho jako dlouho. Oni tam jsou totiž u té jako autorský práce občas jako, že člověk jako neví a pak ho něco jako, jako ťukne, jo, ale třeba tady u té postavy toho Emericha Ratha to bylo, že jsem seděl s panem Luštincem jako v Krkonošském muzeu, bral jsem si tam od něj zase nějaký věci a nějak jsme debatovali a on mi říkal, no já tady mám takovýho jako kamaráda Pepíka Erlebacha, to je jakej starý pán, a on zažil toho Ratha, když v roce 59 nebo kdy dělal prostě topiče na Luční boudě. Tak já mu zavolám a on přijde. Tak já jsem jako seděl, mu zavolal, on říkal, já jsem tady zrovna kousek, tak tam jako do 10 minut dorazil, jsme jak si povídali, on říkal, no my jsme jako malí kluci tam trénovali a teď tam jako prostě byl takový jako chlapík, tak jako zábavný a to. A oni nám všichni říkali, no on jel s Hančem tu 50, v tom, tu osudu v tom 13. roce. A já jsem říkal, jo, a to jako jsem si říkal, co z toho bude, jako, co, jako na co si vzpomínáte, on říkal, no on nás tam pak jako vzal k sobě, tam měl takovej kamerlík nebo do té kotelny, to já už si nepamatuju, a vyprávěl nám tam jako o tom závodě, a já si pamatuju, že se mu tam točila jako deska a na tý hrál něco italsky. A teď jako mě došlo, no jo, tak on měl vlastně v roce 1960, to jsem věděl, to už jsem měl nastudovaný, v roce 1960 on byl pozvaný jako čestný host na olympiádu do Říma a chtěl tam dojet na kole a cestou přednášet o sportu. Komunisti ho tam nepustili samozřejmě. A já jsem na něho říkal, to je sakra, tak jemu tou dobu bylo nějakých jako 73 nebo 75. A jako prostě 75-letý chlap jako prostě topí v kotelně a učí se italsky, protože věří tomu, že pojede do Říma. Jako to bylo opravdu jako dnes, po tom, co strávil rok ve vězení, prostě ty bolševici si s ním opravdu hrozně jako vytřeli zadek. Tak to mě vlastně inspiroval, nakonec tady ta scénka tam jako i je v tom filmu, že tam jako Olda Kaiser poslouchá italskou desku a tam jsem našel klíč k té postavě najednou. Tam jsem prostě najednou viděl toho prostě pána, který dokonce jsem ho tam pak nechal v tom filmu, to mám jako prozradím, že si tam se staví rotopet a prostě šlape tam v kotelně jako na kole a ten správce, který původně prostě za ním jde a říká, vy jste Němec, jako co tady děláte, jak to, že vás neodsunuli, tak jako on najednou mu jako dávkuje to, jako jak byl na těch olympiádách a jak tam chce jet znova a jak hrál hokej za Čechy a jako co všechno dělal, že ten správce mu jako podlehne vlastně. Takže to byl pro mě klíč jako k té postavě. K tomuhle už třeba ty, já si dovolím tady přečíst. Takže skrze no? Vlastně, pardon, skrze tenhle ten vlastně filmařský postup, vy jste do toho filmu dostal to heslo
kousíček toho hesla. Jo, jo, tady. Tak jako tam bylo jasný, že ten rád jako se tam jako musí nějakým způsobem jako objevit, ale ono přesně spousta věcí, které když jako čtete a vypadá jako zajímavě, přesně přečtěte si to rádovo heslo na té Wikipedii a to jako všichni říkají, to zní jak Zimmermann, jo, že každý článek, který o tom rádovi čtete, tak jste jako fascinovaný tím, co on všechno dělal, ale jako udělejte z toho film, jo, nebo jako zdramatizujte to, že dělal jako prostě 20 sportů, jo, to je hrozně. No, můžu mít, nejsem čtenář Blesku, ale napadla mi taková bleskoidní otázka. Ženy, děti? Rád byl ženatej, dokonce já jsem pak někde, to v tom filmu teda není, ale někdo mi... Protože to jsem nikde neviděl. No, někdo mi tvrdil, že dokonce ta žena snad jako byla na té Labský v tom roce 1913, ale to jsem našel jenom v jednom zdroji. Jako, takže to je otázka, jestli to jako je pravda nebo ne. Každopádně mě by to tam nic jako dramaturgicky jako neházalo, takže... Ale rád byl ženatý, děti neměli a on vlastně, když vylez z toho vězení, tak těsně na tomu ta žena umřela. Takže on opravdu dostával prostě, jako on to dostal nasázený po té válce a strašně zajímavý je, že když se podíváte na tu fotku, jak je tam za toho Indiána, jo, nebo i tady, to je prostě člověk, který má za sebou jako prostě smrt ženy, jako rok ve vězení, krámu sebrali, nejnižší důchod, živí se jako topič a metař a já nevím co všechno a ten výraz v tom obličeji, to je prostě chlap, který ho jako nezlomili do konce života. Proto jsem chtěl přečíst tohle, ale ještě teda teď to nezapomenu, to byla Františka Krauzová, byla taky německého původu a brali se 1912. To znamená, že v Rátovejch kolika? 29 letech, děti neměli a jak jsi říkal, zemřela v tuhle hnedka, co opustili z toho kriminálu. A existuje fotka s ní, bohužel ji tam nemám, ale jak tam už je starý, jo, je fotka, nevím, proč ji tam nemám. Ale... Mimo jiné, Hanč je jediný, po kterém zbyl přímý potomek, protože to, jak možná víte, ta jeho žena Slávka byla těhotná, když on odešel na ten závod a 2 měsíce po pohřbu pohrodila syna Bohumila Pohrobka. Takže tam existuje vlastně ten dneska, já jsem se setkával s tím pravnukem, s tím Alešem Hančem a to je jedinej vlastně tady z té trojice, kde je ta přímá větev. Jako vrbata ještě, ani rád děti neměli. Tam ještě, já to mám... Jenom doplním, ještě dopomenu, tragikomická taková situace, že Jarolímek, taky jeden z těch běžců 1913, velký kamarád právě Hanče, to byl architekt, tuším, ze Dvora Králové nad Labem, tak byl poměrně nezámožný, ale měl prostě nějaký prachy, tak tomu malému Hančovi už snad založil vkladní knížku ještě než se narodil a spořil. Oni na něj vybrali velkou sbírku, jo, to organizoval Buchar jako... Poměrně dost peněz, bo Buchar ten a Jarolímek to hlavně platil, jo. Já myslím, že Jarolímek mu pak platil studia a že u něj dokonce možná snad bydlel, jakože studoval v tom Dvoře Králový. A pak mu to v 18 letech měli předat a někdo to tam zdefraudoval, někdo to z té kampeliči ukradl, asi půl těch prachů, takže to je tak jako smutný příběh. Ale jenom ještě k té nezlomnosti toho ráta, mě právě přijde jako za velmi signifikantní. Tady dopis příteli lyžaři do Jilemnice ze 4. prosince 1959, tady už máme ty data docela pěkný, takže. Milí příteli, na Jestřabých boudách byl jsem pouze 4 dny, neb tam nebyli již hosti a jsem od 1.7. na Luční boudě, dnes moderní hotel, kde pracuji, co požadují, strava výborná a hojná. Platím pouze 6 kč denně a kč 10 za celý měsíc byt. Začal jsem již svoji 63. lyžařskou sezónu. Jsem zdrav, bylo mi 5.11.670 a vesele kráčím do 77. Tohle napsal člověk, který měl za sebou to, co Tomáš před chvilkou řekl, jen tak jako pro doplnění, že ho zpřítomníme jeho vlastní dokonce. Tam jako neexistuje... Končíme dneska s masem, ne? No, tam neexistuje jediný slovo nějaký stížnosti, jako po vzdechu, jako po breku, jako co... To by bylo... To je jako neskutečné. Ale tím jste mi připomněl to, co se někde znášelo. To je ta otázka, když čtete jeho profily, nebo... A strašně se těším, až to uvidíme ve vašem filmu. Ta otázka, kde tu sílu bral, jakože jako dobře, fotky můžou lhát, člověk může udělat obličej pro fotku, ta to zachytí pro historii, ale prostě ten člověk takhle působí, kde bral tu sílu a tu vyrovnanost. Já myslím, že to je za prvý psychický nastavení, že jako jsou lidi, kteří se zhroutějí z toho, že jim jel autobus a jsou lidi, kteří prostě dokážou jako prostě se vyrovnat ze smrtí jako manželky a s vězením. A plus já si myslím, že ho hodně jako zocel ten sport, no.
že to jako fakt na tu psychiku prostě jako, jako pomáhá. No nechci, aby to působilo nějak cynicky, ale právě jak se hodně bavím s těma staršíma lidma, tak jako prostě ty příběhy těch lidí narozených v těch 20. 30. letech, to je kolikrát opravdu teda, že si člověk říká každý druhý, že by si to mrsknul, a oni to jsou normálně veselý babky, veselý chlapíci, úplně v klidu. Takže tohle mě zas až tak nepřekvapuje. Doufám, že to nezní jako nějak huronsky nebo tohle, ale prostě opravdu s těma lidma tváří v tvář podobného ražení jsem se setkal už v několika desítek, nemálo desítek případů. Co teda si říkám, tak tohle, že mě úplně mrazí, jenom když se s tím člověkem o tom bavím a potom zpětně, když to čtu a nějakým způsobem nějak třeba mírně literárně upravuju nebo prostě trošku pro takovýhle publikace, jo. Takže nevím, nemyslím si snad ani, nemyslím si ani, že to je, třeba tady je toho žijící důkaz, tady ten pán, jo. To taky je ten for, jo, jak no, se samozřejmě. Může držet. Přesně tak, psychicky. Prostě a i intelektuálně aktivní, nejenom fyzicky, jo. On pořád něco tady, když jel naproti tou Sénou a Kubertén mu předal nějaký ten metal, jo. Čekal tak, na něj. Čekal tam na něj. Sám byl, tady velký Kubertén. To byl obrovský slavný člověk, že jo, to se nedá nic dělat. A přes toho málem jako vymazali z historie. No to je vlastně jako skoro neuvěřitelné, že na to jako co on opravdu jako všechno jako udělal, takže se jako těm komunistům podařilo ho opravdu jako vymazat, takže o něm nikdo neví. Že já jsem si jak v nadsázce říkal, že prostě kdyby to 20. století jako proběhlo nějak jako normálnic, tak se po něm asi dneska fakt jako jmenujou jako nevím, stadiony, jako ulice a nějaký jako ceny prostě jako sportovní. Jo. Ale nejenom komunisti, on se jako příliš nehodil ani do té nacionální pohádky první republiky. No on už po té první světové válce z toho byl tak jako vyšoupávaný, protože se to začalo vyprávět jako ta nacionální pohádka o tom, že Hanč radši padl, než aby jako umřel Němec. Tohle je věta, kterou, jako, která je mu připisována, že ji prones jako na té Labské boudě večer před tím závodem. Dokonce myslím, že si na ní jako vzpomněl ten Jarolímek, který pak jako ve stáří tvrdil, že s tím Hančem spal na pokoji, v našem filmu s ním spí na pokoji Feistauer, to je další a historická věc, kterou jsem potřeboval změnit. Ale jako není dokázaný, že to ten Hanč řek a hlavně možná v té dobové hantýrce to znamená něco, jako dám do toho všechno. Jo. Jakože on byl přemotivovaný Hanč, on prostě tam šel, on na ten závod jít jako neměl, prostě slíbil té ženě, že tam nepůjde, nakonec jako se vypravil, to je ta další tragika toho příběhu, že on odešel prostě večer před tím bez rozloučení, prostě když ona šla někam jako za rok, tak on vzal buchtu, odešel, neřekl ani ahoj, myslel si, že si to jako odjede, pak si to vyžere, ale druhý den ho přivezli na márách, jakože to je opravdu ten příběh, jako tam je takovejch jako fatálních, jako věcí v tom a šel na ten závod jenom kvůli tomu, že prostě na něj tlačili ty vlastenci, jako přece to těm Němcům nenecháme. Protože tam se poprvé přihlásil ten Bartel, ten německý přeborník jako z Polubnýho a Hanč jako na něj byl prostě v těch krkonoších spole, že on jediný ho dokáže porazit, byť on už se necítil dobře a s tím závoděním skončil. A nakonec ty národovce jako přemluvili prostě, že tam šel, i když věděl, že ta žena byla naštvaná, už se vlastně nikdy jako nesetkali. A dva měsíce na to ona porodila, jako jo, to jsou opravdu... My jsme si o vašem filmu mnohokrát povídali s kolegy z Českého Červeného kříže, mnohem aktivnějšími než jsem já. A já si naschvál, teda pokud vy byste vysloveně nechtěli počkat si na film, nenechám vyprávět, jak dopadla scéna, teda dopadla. Jak probíhá scéna oživování Hanče na té boudě. To byl kolega Karel Štěpánek, vynikající lékař a instruktor první pomoci, člověk, který kolítá záchranku a i sleduje jak historickou první pomoc, tak současný moderní trendy výuky předlékařské první pomoci. Tak na tuhle jedna ze scén, na kterou se těším. Ale můžu vám teda prozradit, jako něco jít, jako ne z té záchrany, ale že tam je třeba jako z toho natáčení, protože rád, jak toho Hanče táhnul na zádech, pak ho odložil, prostě řekl si, že to sám nedá, vrátil se pro svoje lyže a dojel na tu Labskou, kam doléz a řekl prostě, Hanč leží směrem na Zlaté návrší a v tu chvíli omdlel. Jo, to jsem taky v těch záznamech našel. A to já jsem myslel, jako Marek Adamčík, který hraje toho Ráta, tak jsme to jako zkoušeli, že si dáme takovou tu první, jako to dneska, jak se netočí na materiál, tak se většinou řekne, že se ta zkouška, zkusíme si to a natočíme to, kdyby to tam jako padlo.
A já jsem si myslel, že ten Marek prostě nějak jako spadne a pak jako půjde do klubíčka, že se to vyřeší nějak střihem. A on v tom celku opravdu on jako rozrazil ty dveře, řekl, Hanč leží na zlaté návrší a švihnul sebou na zem jako ksichtem napřed. Já do dneška nechápu, jak to jako udělal. Jak to jako vykryl. No nějak prostě on najednou prostě udělal, když to najednou ležel na zemi prostě ksichtem na podlaze a ruce vedle, tak to tam je v tom filmu třeba. No. A já přemýšlím, jestli zdůraznit ten jakoby ne ženský, tak to nechci, ale dobře, tak ženský pohled a nebo ten pohled jako teorie z první pomoci, kdy se říká, že záchranář nesmí ohrozit sám sebe, protože tím přidělá práci jako dalším záchranářům, který budou mít kromě té oběti ještě od toho jednoho jako víc. A jedna z kolegyní lektorek první pomoci říkala, no já, když jsem si to pročetla, pro mě je prostě největší frajer jednoznačně ten Rád. No, jasně, on to dokázal jako odhadnout, on dokázal jako spočítat svoje síly prostě a dívala se na to pohledem té ženy, který se nevrátil manžel a toho Ráta, který prostě udělal, co mohl, málem přitom umřel, ale prostě snažil... Bylo to těsně, no. Ale... A zároveň Rád si do konce života vyčítal, že tam si měl zůstat. No. Že prostě on říkal, že kdyby si na něj leh a jako zahřejval ho, tak že by je našli. Že by, jako ta, že by prostě vyrazila ta... Že na něm měl prostě ležet, zkusit ho jako zahřát a podle mě naprosto zbytečně, jako jo, ten Rád si nemá jako co vyčítat. Ale on prostě říkal, že kdyby se na něj leh a zahřejval ho, tak by je třeba našli. Zbývá nám poslední nějaká čtvrthodinka, takže jestli máte dotaz, poznámku. Já teď ještě si vzpomínám, protože jsem jeden čas dobře znala Jenku Šírovou. To byla vlastně dcera toho nenarozeného syna. A ta mě říkala, že tam taky... Šírová? Jo, že se vdala Šírová. Potom. No. Jo, Josef Šír je taky mochem známý jméno, Šírová. Krkonožský. To je, ano, to je, jak jsem četl ty knížky, jak to je furt 20 men dokola. Krauzové, ano. Šírové, jako Feistauerové. Tak ona říkala, že tam taky se jednalo, že když on vyhraje, že bude nějak povýšen do nějaký funkce. No, to si, to, jako o tom nevím. Já vím, a to v tom filmu taky mám jako scénu, to jsem někde dohledal, že jemu bylo nabídnuto místo lyžařského instruktora u armády. A on to... Měl taky toho instruktora v Novém Městě na Moravě. Ale to myslím, že nebylo moc o výdělku. To bylo spíš z kamarádství, aby je to... Nějaký prestiží tenkrát. No, ale jako myslím, že mu bylo nabídnuté to místo u té armády, což by pro ně teda jako znamenalo, protože oni byli v dluzích. Zabezpečení, ale on to nevzal, protože to byla rakouská armáda, no. Že on prostě jako vlastenec nemohl jít sloužit jako dobrovolně. On byl na vojně, to se jako nešlo nejít na vojnu, ale tady, že už by to bylo, že on jde sloužit Rakušanům za peníze a to jako neakceptoval. Tady ta scéna je v tom filmu z roku 56, v Synech vodek, mu to tam, jak se o tom baví, s Jarolínkem a údajně to je historicky správný, že takhle to bylo. Zmínil jste Syny hor, když jsem viděl zmínku takovou jako spokojenou, na ten příběh je to nepodstatný, asi úplně si myslím to. Na tuším Facebooku České televize, že se jako točí tenhle film a jako co bude, tak jsem tam pod tím našel několik komentářů, který říkali, cože, jako točit to znova, teď máme film Synové hor, proč by se to jako mělo točit znova a lepší než Synové hor už to nikdy nebude. A jako kdybych tam našel jeden, dva, tak mě až napadlo, jestli jako vám nechodí nějaký e-mail, co si to dovolujete šahat na Hanče s Vrbatou. Já teda za prý nemám sociální sítě, takže já jsem jako ušetřený. Jako ani mail všem, nemáte. Mail mám a telefon mám. Mě to stačí. Mail mi nepřišel, tak on je asi jako hůř taky dohledatelný, že na tom Facebooku je to jednoduchý, že tam se každý vyble jako z toho, že je zrovna v nějakém nervu. Ale jako zajímavý spíš bylo, že nám to hodně jako předhazovali i ty filmaři, protože samozřejmě, když chystáte film, tak chodíte různě Fond kinematografie, Česká televize a žádáte tady ty instituce jako
o finance. A tam jako, ale tam si myslím, že to spíš bylo daný tím, že ty lidi k tomu jako neměli jako vztah a ne, nedokázali se to představit. Oni říkali, ono už je to jednou natočený a, jako, a koho to bude bavit, že nějaký lidi jezdí na lyžích jako kolem dokola, ani nebudou vidět u toho, když je tam jako mlha. Tak to je pro mě do dneška takový jako nepochopit. Já si myslím, že je tím, že ty lidi od filmu nemají moc jako vztah jako k tomu sportu a nevím, a neznají třeba ty Krkonoše. A pak, když jsme natočili, pak jsme udělali takovou, že jsme vlastně všichni jako, jako zadarmo s nějakou jako malou technikou prostě vyjeli na ty hřebeny a natočili jsme tam jenom s Krištofem Hátkem, který u toho filmu byl jako od začátku, takže proto taky dělal jako co mohl a plus jsme docela kamarádi. Tak jsme ho tam prostě oblíkli do té košle, dali na něj to čísla, on tam jako jezdil, natočili jsme takový jako teaser krátkej a pak jsem tam někam nesměl, říkal, je, to je hezký. Říkám, no, jakože dokud to nevidíte, tak jako vám to jako nedojde. Takže to bylo hodně jako ze strany těch filmařů a z těch lidí, a co se týče těch jako synů hor, tak já si myslím, že už je to takový jako trošku jako dneska hodně jako retro, který má takový to jako kouzlo přesně toho filmu pro pamětníky. Myslím si, že už je to takový jako ta mluva a to herectví, že už je opravdu jako mimo, že to je takový jako, jako nablblý až trošku a jako je taky jako nostalgický. Myslím si, že je dobře natočený ten závod. To jako do dneška je docela fakt jako, jako drama, jako na to, že ta technika tenkrát byla omezená, tak ten závod působí dobře, no a plus je tam upozaděný ten Rád, no, který prostě tam jako, jako není skoro, i byť tam hraje, že jo, to je taky ten jako paradox, že oni ho tam nějak prostě procpali a namaskovali ho tak, aby ho nikdo nepoznal. A, ale ta postava toho Ráda, který ho hraje Otakar Brousek, tak třeba když přijde Hanč na Labskou večer předtím, tak oni jako, je, jako představí, jako tohle je Rád, tohle je Hanč a oni se tak jako podají ruku, jako Němec, Čech, ale prostě Hanč s Rátem se znali. Jo, to prostě dokonce já všude říkám, že existuje společná fotka Hanče s Rátem na rozdíl od společné fotky Hanče a Vrbaty, která neexistuje. Jo, takže v tomhle ten jako film je prostě poplatnej jako té době. Ale zároveň jako musím říct, že jsem se o tom bavil s panem Lukešem, literárním a filmovým historikem a kritikem, který nám dokonce psal posudek na ten film. Říkal, že ho to právě zaujalo ten scénář, tak jsme se o tom pak bavili. A on třeba říkal, že je pravda, že v 50. letech, že to bylo zjevení pro něj. Že jak ty kina byly jako plný těch jako úplně blbejch jako propagandistických filmů, kde prostě ty komunisti tančili a nosili snopy se slámou a tvářili se, jak je na světě jako krásně. Takže tohle to jako bylo fakt něco jiného, jo. Najednou jako drama z hor. Byť to taky jako je té době poplatný, ale jako asi nejmín z toho, co v těch 50. letech se na tom Barandově běžně točilo. Přesně tak. Tohle taky shledávám jako tu doteď oblíbenost tohohle filmu, protože na tehdejší produkci tohle bylo jedno z taková jako to krásně komentuješ Kvorecký ve svý vzpomínkový knížce na svůj život s filmem Všichni ti bystří mladí muži a ženy. Úžasný taky průlet českou kulturou. Děkuju vám všem, děkuju režisérovi Tomášovi Hodanovi, děkuju Liboru Duškovi, že jste přijeli. Děkujeme za pozvání. Taky díky. Mějte se díky vám.